Obec Kateřinice zahájila v letošním roce tradiční rozsvěcování vánočního stromu. Od ranních hodin se obyvatelé scházeli na zdejším fotbalovém stadionu, aby společně prožili předvánoční čas. Pořádáme to letos poprvé jako zkušební akci, jak se to občanům zalíbí, protože si chceme trošičku vrátit k těm tradicím v té obci. Součástí je vlastně ukázka domácí zabíjačky. V těch vesnicích zabíjačky byly tradicí v každé druhé domácnosti se vlastně zabíjačka konala, ale s přibývajícím časem to vlastně pomalu zaniká, takže to chceme přiblížit té mládeži a tím dětem, aby se taky podívali, co se tady dělalo. Sami děti rozsvítili vánoční strom cinkotem zvonečků a vánoční atmosféra tak prostoupila toto kulturní společenské setkání. Do organizace byly zapojeny všechny spolky v obci. TJ Sokol zajišťoval občerstvení, klub zahrádkářů nabízel prodej vánoční svícny a jiné dekorace spojené s Vánocemi. O doprovodný program se postarali děti z místní mateřské školy a děti ze základní školy v Trnávce, které zaspívaly vánoční písně a koledy. K prodeji byly připraveny jitrnice, jelita, tlačenky a mnoho dalších zabíjačkových výrobků, ale také koláčky, perníčky či sýry. V chladném počasí bylo připraveno i něco pro zahřátí. Ve vzduchu byla cítit atmosféra přicházejících Vánoc, i když sněžit nezačalo. Líbí se mi tady, já si myslím, že to je dobrá akce, protože na zimu jich moc není, takže jsem ráda, že něco takového je. A myslím si, že je to takové, jak kdyby neobvykle, protože málo kdo už se s tím dneska setká, takže myslím, že pro některé dobré zážitek vidět to naživo. Je dobrá atmosféra, akorát je velká zima. Určitě je to dobrý nápad, který by se měl zopakovat. Já myslím, že super, hodně lidí přišlo, atmosféra perfektní, naladíme se na Vánoce a lidi se sejdou, děcka nám tady předvedou vánoční besídku a podíváme se, jak vypadá pravá zabíjačka, protože to dneska hodně lidí už nezná. Rozsvěcování stromů v Kateřinicích byla první akcí tohoto typu, ale zájem o ní byl veliký. Podle návštěvnosti, jak vidíte tady za mnou, tak samozřejmě vypadá, že ta návštěvnost je veliká, že lidé mají zájem, takže pokud nám to všechno dovolí a nebudou nějaké další problémy, tak samozřejmě tuto akci bychom chtěli v příštím roce provést taky. Částečně finanční podpora na tuto akci je z nadace OKD z programu partnerství. Na tuto akci se pravděpodobně můžeme těšit i v následujícím roce. Z Kateřinic pro Českou regionální televizi Petra Janáková.